Díky si lidi, vítejte u dalšího videa, my jmeme Marvix a dneska tu máme další face to face. Stejně jako minule jsem tady společně s Davíkem, Cukým a Morem, čau kluci. Ahoj. A jdeme na to. Co? Formule? Oh yes, dáme a panové tady další mapu. Dáme a panové další mapu. Opět je to, která je face kam, to face. Ale tahle se bude hrozná, vidíš ty kopce? Já vidím dešť. Prsranda. Já vidím hodně Kurňa, já jsem nestihl ten první hovada. Já jsem nestihl ten hloupej stál. Předtím, ne! Moja nahovada, vole, na skle. Já jsem jedinej nespadl. Jo! Kama, jak to prší, to tomu dodává ještě říz. No a ještě to klouže. Co to je? Ne, dobrý, trefil jsem se, nice. Mám to, dobrý. Všichni se to dali? Jo. Škoda, že mám formule, nemám boost, bych vás dohnal. Ne. Dobrý, brzdí, ne? Brzda. Dobrý, tam jsou slowy. Kámo, tak tohle je moc intense. Ty kráso. Cože? Tyhle, co mě brzdí, kámo. Lol, co ti to dáš? Nedám. Počkej, tak já tě šťouchnu. Ty mě ale šťouchneš dolů. To není pravda. Ne. Ahoj, Cuky. To je kámo, takový to, když se natahuješ pro diamant. Počkej, kámo. Kámo, tahle mapa bude těžká už takhle prostě. To je jako trůno. Teď další auto. Jak vidíš kolem mě to mlhu, jak bys se proměňoval furt devíku. Ne. Já to u sebe vidím, kámo. Jo, to jsem dělal předtím. Hej, Cuky, stopneme si na ten kopec nahoru a tam budeme čekat. Ne, asi. Devíku, top speed? Full speed jdeme? Pohni, ty viděl jsi to? Kámo, já letím s tím. Ne, vidíš to, Mori? Dobrý. Mori? Co děl... Ne! Viděl jsi něco, se mi stalo? Ne, devíku, ty... LOL! Jo, počkej! Jo! Ne! Devíku, ty jsi mě schodil, ty jsi v opice. Jak jsem tě schodil? Já jsem si mohl otočit a ty jsi o mě drcnul. Nice, Devíku. Jo, a já to mám jako vole, tu vole, co udělat? Nevím, respawnout se rychle. Hele, za mnou jede Marvex. Morej, za mnou jede Marvex ještě. Počkej, kde je Devík? Má to, Devík to má. Ty si děláš srandu, kámo, co se mi stalo. Ne, Marvex, stůj. Nebudu stát, já tě klidně schodím. Marvex, stůj. One, já chci stát. Dobrý. Já chci stát. Nice. Jakoby to auto, co mám teďka, jako to asi jinak neprojedu, jestli to neproletím rychle. Hey, co máš auto? Zastavu. Ahoj, Dave. Nazdar, ty. Mhm, dobrý, tak. Ne, já tě chci posunout. Uou, jako... pozor! Bacha, Davík! Nice, Davíku! A Marvex na volnou cestu! My jsme spadli jako všichni, jo? Jo, až já na mě. Jsem spadnul, ty jsi spadnul, Davík odletěl ze mě a Marvex tam jenom a Davík mě nechá za tak mě předtím schodil. Počkej, tak jako doufám, že tě přeletím, já jsem rozjetý na pustek. To bylo jak z filmu. Jo, netrup! A sakra! Ne, já se, on mě přelí. Davík mě přelí. Dobrý, Davík, už mám to auto. Ne. Tak pojeď, Marve. Spadnul, ne? Nice. Hej, já furt vidím kolem sebe tu mlhu. A dobrý, už ne. Nice. Hele, Davík. Co ti šíbe? Ne. To je karma za to, že jsi chtěl zkazat Davíka. Čau, Davíka. Kámo, já jsem podal. What? Mám to. Ty jsi to udělal. Lol. Ne. To byl přerušený signál nějaký. Kámo, co je tohle za auto? Marve? To jsem byl já, vole. Já jsem spadl. Senti, ty jsi šikanoval? Ne, ty jsi nebyl já, to byl Cuky, to byl Cuky. Ne, já bych tohle neudělal nikdy. Kámo, já furt mám to druhý auto. Já je schodím, buď v klidu. Jo, jsi si ty myslej? Ty vole, ne kamion. What? Tože? To jsi měl vidět, já jsem letěl pod ním, on mě srazil, ty kráso, to ne, on mě srazil do země a mě to bouchlo. Lol, já jsem ještě na mém videu nebouchl dneska. A jo? No jo, tak tady jsou Davíku, ale letíš, kámo, ty letíš. Ale Mori tady bouchl a Cuky taky. Ne. Že Davíku, ty letíš. Já jsem ho prostě chtěl schodit, kámo, Davíka, to, jako teď je to nereálný, on zase Davík, vole, tohle prostě, pohoda, je dál v klidu, dík. Prostě Davík je první a jeho nikdo nezastavuje. Jenom já s Morisem. A co mám dělat, když jsem za Davíkem, vole? Nice. Konečně, čau, ahoj. Já tě pustím, jak jste utrpěli. Konečně jsem dovez tu kolu, ty vole. A sakra, Marve, ne. To bylo Marve. Já a Davík si zase projede, kámo. Já a Davík je zase, víš co, Cuky, já jsem byl po dvou kolech. Já jsem nemohl ani zatrčit. Ne, kámo, jsem spadl, ty vole.
Kámo, tohle je dobrý auto, jedem. To přeletím, kámo, celý. Mori, jedu za tebou. Jo, taky jsem na tím přemýšlel, že to tady zapnu ten bus. Já jedu před tebou. Zapozor. Jo, ale nedolečíš to ani náhodou. Krát jsem si to trochu Mě to spadlo ten Krieger, mě to nedalo ten zpomalovák. Kámo, co jsem teď provedl? Legendární, legendární, legendární. Hej, víš, co je dobrý? Já si teď... Kůrník. Jak vážně? Ale tak tady turma normálně... Já vím. Ne! Ne! Tak jsi to oba přelítli. To je možný, vole. Ale já jsem byl kousek o to a říkám, jo, to dám, ty vole. Aspoň se rozjedu rychle, že jo? Asi přesně. Armory, ty jsi měl teď dobrou kliku. A tak pojďte, přelítněte mě, nebo jste dál noži. Tak aspoň Marvek. Ty vole, ty jsi taková chcanka, vole. A já jsem slítnul, ale kurní. Pojď, šopa. Jo, dobrý, oslítl. Nice. Ne, to není nice pro nás, Davíku. Já vás potkám znova, že jo? Ne, to dělej, když pojedeme rychle, tak my ho přeskočíme. No my jedeme dva, ale. Mori, my spadneme oba. My spadneme? Nazdar! Kam letíš? Jo, lezu! Počkej, ty zapodlí! Skoďo! Ty vole! Nice! Co to bylo za zvuk? Jsem brzdil, kámo, to bude brzdy. To zněl jak brzdy mého Mercedesu. Tak Marve, pojď, kámo, jdu si ještě jednou pro tebe. Ty kokos! To auto nemá rovnováhu žádnou. Marve? Marve! Ty Mori? Já tě napálím, ale já jedu. Dobrý. Mori, ujíždí! Dobrý, jsem pryč, vole! Ne, ale já ne. No, Cuk je taky pryč, ale trochu ale jinak. Ale Marve! David, co máš za auto? Ty budeš mít ten. Co to je za... Já už ho nechci. Lol, Batman! Na, Batman! Tak, pojeď. Kámo, já už to auto nechci. Už si tohle bych nechtěl, aby se nestalo. Jak je rozadval? To jsi měl vidět, on už tam skoro byl, víš? Já Půda. Jsem byl za tebou. Kámo, a dost tohle auto je úplně na... Jak je tam na boku? Hey, prosím, kámo, já prosím, zase tě nechám, mě to jedno. Nech mě. Teď bych couval čuk do tebe. Ty krásu, bych tě asi zabil, vole. Jaký kluk už jede naproti mě? Oh, já ne. Prosím, ne. Dobrý den, nechceme se, já se taky bojím. No, jsem v hajzlu. Kdo tady letí? Úplně, to je Mori? Mori, je ti něco? Ne, Cuky ne. Teda, Mori, je ti něco? Cuky se ptá, já odpovídám. Ne, prosím, ne mě. Já to soufám. Čau, Mori. Ty pič... Co jsi udělal, já se tě nechal. Já jsem se, kámo, proto klouže tam. Kámo, co se mi stalo s tím bad autem? Ne! Ty jsi spadnul na konci? Mori, je Co to bylo zase? Ty jsi takový Já jsem si tam dal bůstík. A ti normálně, hej, vole, ne, vůbec, já to rejčkvitnu tohle mapu. Ty kokos. Jako ty to rejčkvitneš, když jsi první, ne? Tak jsi tímhle autem, kámo. Chápeš? Nechápem. Jo, mám to auto pryč, Neviku. To si děláš Mori, vole, dneska mu rozgrifuju celý, vole, stavební plán, vole, na mineru. Stavební plán? Davíku, kam letíš? Já to vole, fajn, já mám centimetr to, abych dal Alt F4. No, my jsme tam byli půl hodiny před chvilkou s Marvexem, s tím debilním vozítkem. Tak se tady nestěžuj. Jo vy, já jsem měl 15 pointů a on měl finish, ty vole. A vy si stěžujete. Jenom, že tady budeš stát na... Tak tohle bylo dobrý, kam si letěl, Mori. Já jsem chtěl totiž Marva, jako aby popojel. A najednou tam někdo vyjel, kdo to byl? Wow, já jsem tady Marvek se. To líbí, viď, no. Ne, já brečím, protože vím, že budeš přede mnou. Kámo, to auto fakt nemá žádnou rovnováhu. To auto fakt nemá rovnováhu. To nejde. Jak jsem si zpomalil, vole. Nice. Dobrý. Nice. Tak Marvek ne. Za tebou. Je za tebou jel. Kámo. Jak pomalinku za tebou jel, já. To je takový ho. To auto. Co se stalo? Mori, ty máš jaký auto teď? No to Batman stále. No užij si tohle auto. To je úplně v pohodě auto, ne? Jo, je, jo. Je, hele, já jsem to dal na first take prostě. Já jsem to dal na first take, já prostě nechápu, jak to Davík nemohl dát, kámo. First take prostě, easy, víš co. Co si děláš p***?
to fakt dal, vole. No fakt jsem to dal na prstej, mám rampový auto. Ty jsi fakt tupej debil. Víš kolik rád já jsem tam neviděl tu animaci. Kdo to tamhle je? Já ho srazím ve vzduchu, sleduj. Ne, uděláš to jednou, vole. Ne, to je Davík, to už nechám, kámo. Oj, oj, kdo to je? Nazdar, Mori. Díky za otázku, měj se. Nazdar. Čau, Cuky. Já odlítal úplně do hajzlu. Mori, zabrzí, Mori, brzy! Jak brz... Jo, ty jsi taky. Ne, prosím. Mori, ne. To je Davík, jeď. Koho teď schodím? Marvex, tak pojď. Co? On má to skákací! Já to nemám! To si děláš, Já mám to, ty kamu na milimetr, normálně fakt na toto milimetr. Toto všichni dali na prst. Na Davíka. Ježíš, to mě je zlé. Jakoby já bych to dal, že? Kdyby tam nebyl nějaký takovej alkoholik. Kdo? Mori. Alkoholik za volantem. Říká feťák, jo? No a co, vole? Ty vole, už se aspoň perou. Aspoň vidím jednorožce, vole, a ne 40 aut před sebou. No ahoj. Nazdár. Já jsem tě mohl ještě přeskočit, no ale... Aha, co tam děláš, Marve? Mám tady menší situaci. Jakou já tě přelítnu, jo? Vůbec nic si z toho nedělej, kámo. No toho se není nejlepší auto na tyhle ty mapy. Ty si děláš srandu. Spadl jsi? Jo. Nice. Já to vylítnu, ale čím se skáče? Hečkem. Čuky byl na mě hodnej. Ne, to byl Marvin! Sražu! Kámo, tohle auto má i boost, já to vím, ale nevím, jak se dává. Kámo, já nemůžu vyjet, já si musím respawnout. To je crash. Počkej. Crash to chtěl říct. Ne, pro, dobrý. Jo, je to X-cam. Hej, Marve, ty hajzle. Já jsem nevěděl, že to má boost, já jsem skákal. Kdo tam na mě čeká dole? Já nečekám, já jsem se respawnul. Nech mě, Marve. Ojdejme. Takovej. Ježíš Maria. Počkej, když dáš boost a dáš do... Počkej, teď když dáš to Ečko. A Xko, no tak letíš až do finiše klidně. Bory, koukni se na sebe, vole. Jsi... Prosím. Ty jsi za mnou, ne, pojde. Ne, pěkně. Ne, ty jsi za to mi nevíš, co vybral. Ne, nevybral. Davík, susaj, takže jenom Marvex tady ještě nevybouchl, jo? Hoši, pomozte mi někdo. Já to musím jít pozpátku. Počkej, tady je Marvex, ty prve! Proč nesejme Marvexe? Dívej, no. Ne! Tady je Davíkovo oblíbený ne! auto. Tady je Davíkovo oblíbený auto. Ne, on je znova? Jo. Dobrý, já tu hru už nehrám. Bo ty instalováváš, jo? Prej, bude to face to face. A my všichni, jo, to bude sranda. Ještě jenom mě pozví do té party, vole. To dílo schopnu, vybírám Epic Games Launcher, vole. Ty máš getáčko na, na Epic Games, co? Chápeš, když ti totiž pošlou ten invite? Hoši, já jsem někde. Ne, nahoře, na jaký trati. Co ty musel? Kámo, a dost. A ty jsi musel? Ty jsi musel. Já jsem prostě jel a ty jsi mě nabural. Já jsem prostě letěl. Ne. Ty? Ne, ty jsi mě prostě nabural. Já jsem byl ve vzduchu, co ti... Ne, to bylo tak úmyslný. Teď jako to udělám úmyslně, ty hajzle. To bylo tak úmyslný, jako když jsi zabil týpka přede mnou. Hoši, já bych jenom chtěl říct, že tady je 30 checkpointů. No, a kolik jich máme? Aha, no. Kolik jich máme? Já mám 10. Já nevím, kolik, kámo. Hoši, a to čím to 15 minut? Mě to nejede, ne, Marve, přeskoč mě, dělej. Pokusím se. Ty jsi taková chcanka, takovej Co jste tam udělali? Nic, asi letí špatně. Takovej Dnešní video, lidi, bude vyloženě... Jo, tady, aha. Dnešní video bude morzovka. Nebude. Bude. Oh, ty seš, kámo, proč? Dobrý, ty vole, víš, jak dlouho jsem se tam motal. Nice, dík. Ty seš, kámo, satana, abys to nevěl, kámo. Já to nevěl, kámo. Nazdar, Mori. Jak je tam šprasli v tom kopci? To vás prosím. Ne, kámo, zůstaň tam za to, co jsi proved. Ty zasloužíš tam zhnít. Oni, jak se schválně... Ty vole. Dobré, seš můj. Ne, prosím, Marve. Ne. Jo, dobrý. On zase jenom spadnul Cuky. No, protože ty jsi mě srazil, ale mimo. No, ale tak já se tě pomůžu, ale dal jsem to Cuky, tak děkuju. No, jako... Ne! Tak jako není to. Marve? Na koho jsi nadával? Na koho jsi nadával, já toho Cukyho nesáším! Nesáším ho! Davíku, tam asi nevědeš. Kámo, s tím autem je to. No ne! Moriš má to auto taky. A jo, Mori první. Nechte mě a já nechám vás. Ne, zkusí za mnou Mori a požduchnou mě. Já jsem třetí. Jseš první. Nechte mě a já nechám... Ne, Mark prostě ne. Já jsem letěl, kámo, tak počkat, ne. Ne, ty vole, teď já jsem...
Ale viděl jsi, že jsem tě nechal, Cuky, jo? Já jsem to viděl, ty jsi jel dobře. Já jsem čekal, že Marv pojede stejně, ne, on jede na druhé straně, přesně než ty, kámo. Já nechci s tím kamionem jet, vole, hej, tato mapa je utrpení, který se na ten face to face, už to nebaví, vole. To jsem já, Cuky, to jsem já. Jo, jo, tak pojď. Ale co ke mně stejně nebude chtít schodit, protože on bude chtít projet. Tak, ne, tebe klidně schodím. Zvládl jsem to! Ne. Jo, to si kus! To ne! To si kus! Co jsi říkal s tím, že tě nebudu chtít schodit, Marve? Co je hajzl, bych chtěl říct, jo? Až půjde ten jeho stream, tak mu vzpomujte do chatu, že je hajzl. Já jsem si na něj hezky počkal, kámo. No a Cuky je prostě k***. Takže takhle, Davíku, co tam ležíš? Ten mím. Hej, Davíku, co teď děláš? Jo, tak pojď, tak teď zůstaň chvilku. Hej, Marve, já tě teď spadl, neschodím. Já tě teď neschodím, jedu na pravý pozor, straně. Pozor, pozor! Já se to nemohl, já se to ale fakt nemohl, já se za to nemohl, Cuky. Jsem rád, že jsi neschodil, Cuky, dík. Co kdybych tady na Marva počkal? Kámo, to bys byl hrozný satan. Přímo Devíku, jedu vpravo, jo? Mori, ne, jeď Mori, jo, přede mnou. Jo, jedu. Jeď přede mnou. Ty máš rychlejší auto, no to je Marvex. Mori, ne, to. Mori, ne. Ty jsi... Kámo. Rage quit? Já si myslím, že Marvex něco zahodil. Ne. Ty jsi spadnul? Já jsem moc dobře pamatuju na té minulý mapě Marvex, mě šikanoval. Já jsem ti chtěl uhnout, ale ty jsi to nedal. Devíku, dal jsi to? Ne. Jo, neboj si, teď je horší utrpení, Devíku. Ne. Kámo, nekecej. Marve, viděl jsi to? Radši bych to neviděl. Oh, chůj. Pozor. Přeletím tě. Co ty, tak má zase karavan. A já jsem taky. Já taky. Já mám taky karavan. Ne. Ale my jsme se zachránili navzájem. Ujedete z toho vršku. Ty uhni ze spodku. No tak jste mrtví, no. Jako mě to jedno, víš. Dobře, Davík, Marvex. Nice, dobrý, v pohodě. Jo, moc v pohodě to není, no. Já jsem si... Tuky? Oh! OK. Ne! Jo! Ne! Jo! Zbál, jo. Jo, měl jsem i tak strach, když jsem viděl tu vidlici. Ona je docela nebezpečná. Jo. Hlavně v mých rukách. Dobrý, to jedu druhou stranu, naproti ne, si nejedu. Neříkej, já bych tě neschodil. Ne, Marve, ne! No to Marve. Si, no ty stejně spadneš. Dobrý, spadl jsem sám. Ale on má tu vidlici. On má Marve, tu, ne. A vysvádej víc? No, protože jsem ho viděl, jako po to samý. No jistě. Jo, já to nemám, pšt. Kámo, teď mi Marvex vrátí všechno to utrpení, kámo. Já budu plakat. Marve. Pomajáčky. Já tě mám celkem i rád. Už ne. Přihoši, nejte mi na pokoj, já mám majáčky. Co má vůbec za auto? On má to malý, ne? On má to malý! Fakt? Skoňo! Ty schazuj Mario, on je první, schazuj ho. Skoňo! Kdyby to šlo, no. Dobrý, dám rychle respawn. Já to nevyjedu! On to nevyjede! On to nemůže vyjet! Dobrý. Ne, Marve, já jsem jenom se ti chtěl omluvit zrovna. Já mám majáčky, ty nestvůro! Marve, ale teď to budeš mít taky, jo? Jenom bych ti chtěl připomenout. Marve, já jsem se ti chtěl jenom teďkon omluvit, že... Jo, fakt na jednou, když máš horší auto, než já, tak se mi omluví. Hele, já bych se nebylo to dobrý. Davíkovi a Marvexovi, že jsem to... Marve, nebylo to dobrý tě zkazovat. Ne, fakt to nebylo dobrý, kámo, já se ti omlouvám. Já se taky mám výčetky strašný, hoří. Prostě, já už to v životě neudělám, kámo. Kamarádi, na život a smrt! Přesně, já vás mám fakt rád, kluci. Ty vole, co dělá ten kluk tady? Ne, doufám, že... Ne, dobrý. Ty kráso, kdybych se schodil. Tak teď uvidíš teprve závody. Ne, oběd, Marve, ne, Marve! Jo. Já jsem se ti omluvil, ty vole. Ale až potom, co jsem měl lepší auto než ty, to se ne, nepočítá. Ne, kámo, já jsem se ti omluvil, kámo, protože jsem si uvědomil svoji chybu. Potom. Čau kluci, co ty děláte? Ne! Počkej! Ne, Marve, jak jsi ty ale on to nebude mít nic taky, tak buď v klidu. Ale ono to fakt pain stane tím. Ono to nebude, nedokáže nebude, věř. Kámo, nebude to mít Marvex, věříš mi? Ty vole, on nespad? Ne. A sakra, ne, tohle kam, není dobrý. Kudy, kde? Kámo, vy už jdete do cíle. Vyvrhal si tebe, Davíku. Dobrý Marvexi. Dobrý, v životě už se netočím video, vole. V životě, kdo hajzl, ty. Kámo, ty vole, já to lívu, vole. Kámo, počet tým někdo schodil s tady těmotičkem. Jenom Cuky bych chtěl připomenout, že po tomhle je zase trak. Ne, friendly, je trak a ty budeš mít taky to autíčko, jo? A my už budeme dávno mít to hotový.
Ne, to ne, už ne, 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 já jsem friendly. Já jsem tě... Já za to nemůžu, že jsi tam byl, kámo, opravdu, omlouvám no, se to. Jistě, vole, já jsem viděl, jak jsi tam zatočil ty kola. Ne, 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 to, kámo, to zahlo samo. Kámo, když jsi 5 km v hodině, tak tam hodně něco vidím. Marvis, mi celý moje kombo. Chcanka jedna pochcanka. Počkej, ale vy už jedete do finiše, že? Ne. Ne. Vy jsi ani v půlce, co ti? Nema... Fakt? Máme 12 ček, ponze 30. Jako vážně? Jo. Jo. A sakra. Ty bude to není dobrý. To vás asi nechám, kluci. No to nás ne. Ale uhněte. Zhoď Marvexe, zhoď Marvexe. Jedu doprava. To vůbec. A kam mám uhnout, ty debile? Měl zhodit Marvexe, ty chcanku! Neschodím nikoho, ne? Když už neschazuju nikoho, tak nikoho neschodím. Ale Marvexe jede poprvý, a po druhý s tím autíčkem a už jede do konce. To vůbec. Poprvý to jedu. Jak ale mor jenom. Mám houkačky, prosím. Co jsem měl dělat v tu situaci? Já když jsem to viděl, říkám, jsem vajzl. Mori? Dobrý, dobrý. Kámo, nech mě teď, kámo, tohle bys byl... To bys byl fakt... on je. Já nejsem hajzl, jak vy. Kámo, 2 minuty jsem to jel, chápeš? 2 minuty jste tím, mám si to pamatovat, jo? Teď jdu na cuky, ona ty a nic se teď uhnul! Jo, ale... A kolikrát bys schodil, prosím, jenom řekni. Ale na začátku! No ale víš, co jsi udělal pro mě, neschodil z Marva. A Marvix se zpředí v klidu, kvůli tomu, že shodím A cuky, co máš za autíčko? Dost. Já mám teď konto Audi a jedu přímo za Marvem a on má houkačky. Neotočíš to, že ne? Neotočím, já se nevezmu ty sanitku. Ty vole! Davíku, neotáčej se! Já musím top speed, kámo, já nemůžu spovalit. Oh, ne. Jo, no, ani nemusíš zpomalit, jakoby, no. Pomoc, mě honí sanitka! Nehoní! Jo, honí! Ona ty houk... On spadl kokos. Sám! On spadl sám, ten Marvex. Spadl, já jsem se bál! Co kdy jsi pro tebe? Kámo, mě to stejně nevěde, buď úplně já v klidu. Já jsem pro tebe, ale chápeš? No, teď pojď. Já jsem pro tebe. No, teď pojď. Ty vole, on zastaví! Jenom aby mě schodil! Kámo, dělaj si srandu! Já jsem rád, že tohle se tak míru milovná hra. Cuky, pamatuješ si, jak ty jsem tě schazoval? Vole. Pamatuješ si, jak Diviku jsem tě tvůj, pustil? Diviku je tvůj, pamatuješ, jak nás schazoval? Nice. Blej, ty vole, až pojedu příště proti vám, pojedete 3 za sebou. Letíte všichni dolů, vole. Do jednoho, vole. S*** na vás. Tak. Sorry, sorry, nechtěl jsem. Já jsem taky nechtěl, já jsem se chtěl vyhnout a pak říkám, kam na tu stranu úplně. Ne! Já taky ne! Já se s***líka! Cuky, my tě se potkáme! Čum, jak jede chudá. Kdy? Kámo, takhle na vás! Zastavil jsem tě na začátku, Cuky, ne? To jsi dělal taky? Hej, kámo, to je... Ty kokos! Hele, to je úplně ten záběr, jak jede ta babička na tom vozejku, ale na takovým tom elektrickým, rozumíš? Ale ne na tom, co prostě je pro ty invalidy, ale na tom normálním, vole. A jenom ukazuje toho fakáč na ty kolem jdoucí, rozumíš? Tak takhle se úplně teď cítím, jak mě schazujete, vole. To bude cuky ve stáří, kámo, chápeš? Ne, asi, budu jezdit v tom vozejku prostě a ukazovat fakáče prostě na ostatní. Protože tady budu muset zpomalit, jo? Já jsem mohl hodně. Morine! Jak morim? Tak co seš? Kámo, kdo mě teď přelít? Já? Bacha, Marvex, si vám zádech. Kámo, prý musím zpomalit. Čím, já jsem to dělal S-ko a nejednou mě to hodilo. Marvex, co máš za auto? Mám velký auto ne. S rampou vepředu. Jo, on má tu dodávku, ne zas. Ne, dodávku já mám většinou. Kámo, ale oni mě zas dojedou. Teď jsem na tebe celou dobu ukazoval fakáče, doufám, že jsi to uvědomil. Já to bylo na pozici, že tě shodil. Třikrát jsem tě shodil, that's all. Třikrát shodil. Ty vole, jak moc si... Ty protože víš co? Tady to hraje zub za zub, takže tvoje... Zub za zub. Pojď, já tě budu boostovat. Teď ti došla ty vole, hele, Davík mě tlačí, kámo. Tak pojď, Davíku, to dáme. Jej. Dělej, kámo, jak si mě tam až poletím. Ty vole, jak to je? Já jsem nechtěl. Grigr, tak jde rychle, ne? Marek, kdo rychlej, tam bude, jo? Schválně. Ježíš, já už mám hlad, ale kluci. To nedáš, vole, to dáš? No jistě. Já schodím Davíka. To si dělal osobnou a nepohu. To jo, já jasním. To je zlu, ne? Už kámo, ne? Ne. Nice, mám to, Marve, mám to. Mám to, easy. Easy, Marve. Já to mám taky. Co máš, Marve? Čau, Cuky. Nazdar, mám teď momentálně čau, Cuky. Letadlo, kluci mám. Jo, nazdar, tyjo, proč tě všichni přelítávaj? Ne, Cuky, ty jsi to ještě nedal? Ne, já celou dobu ukazuju fakáče, já čekám, až mi někdo dojede, ukážu mu znovu fakáče a poletím dolů.
Jo! Ty s*** modrý Tuky! No už nová s***. Já nikdy neskazuju první. Vůbec, na té první mapě jsem nikdy neskazuju první. Nikdy. Všechno popřu. Všechno popřu. Kámo, kámo, je Marve? Já jsem tě nechal. To je pravda. Ahoj. Ahoj. My jsme se minuli, jako kolegové. Tuky? Ne. Co by byla teď? Ne, ale to by nebyla počátek, prděl. Ale kvůli tomu se otočím z radostí. Nevíku, ne, já se ti neskazoval. Já jsem čekal, že klikneš na ten výzal. Ne, ne, to bych neudělal, kámo. Ty jsi je jednou možná, Devíku, jednou. Jednou? Devíku, prosím. Jo, tak jo. To se pain. Tak jo, tak jo. To je první, ty vole. A jo, počkej, tak já, aha. Počkej, to mi připomenul taky něco, jsi první. Devíku, ne. Ty jsi první. Ne, kámo, s tím autem se to nedá. Domluvíme se, že nemá to auto, tak ho nebudem skazovat. Marvex, Marvex, ty předtím jsem byl první a měl jsem to autičko a ty si na všechny řval, že jsem první a tě skazujou. A schodil tě někdo? Sorry. To dám dal asi, to. Mám to. Nice. Kámo, já jsem si takhle, já jsem brzdil, co to šlo, ty vole. Já jsem to viděl. Ty vole. Kdybych schválně pomalu mě neskazovat, kámo. No, já tě boostu. No jasně, předtím se Cuky ho schodil. Ne, to bylo, Cuky jsi tě boostil. Ne, ale on se snažil mě fakt jako boostit. Ale fakt, jako, ale když mi nevěděl. On mě nechtěl schodit. Pojď, už jsi tam, Mori, už ne, Mori, prosím. Co, Mori? To jsem hodnej, vole. Kámo, já vím, jaký je to pejs tady tím autíčkem, já prostě nebudu skazat chudáka. Marvex musí být úplný. Jeď, Marvex. Ne, ne, neskazuj ho, kámo, ne. Fakt ho neskazuj. Tak já ho nechám. Daviku ne, Dave. Jo, jaký to je? Marve, pamatuješ, co jsem pro tebe udělal? Dave. Ano, schodil? Pamatuju si to, neschodil mě naštěstí, ale plánuje to, už je na mě hajzl. Ne, já jsem spadl. No už neschodil. To je dobrý pocit. Ty, až budeš mi tohle autíčko, tak bych ti jenom říct Devíku, že se nedostaneš dál. Já kvůli tomu klidně budu třetí kam v týře, ale ty už se nikam nedojedeš. To nevadí, to mi nevadí. Já už nejsem první ani. Až přijede, Cuky je první. Ne, Mor je první. Poslouchej. Ne, já jsem čtvrtý, kámo, jak můžu být první? No, poslouchám. Jak mě jako, nemůžeš nechat jet s tím autíčem, když já nenechám nikdy dojet s tebe. Aha, ty starý kvé, kámo. Ty starý kvé. Tak pořád budu ale třetí před tebou. Kámo, máme za 10 minut streamovat, jako po tebe. To si děláme. Kolik máme? Když David mě bude zkazovat jako pice. Ne, ne, kámo, jezděte ne, napravo. Jezděte napravo. Ne, ne, ne. Koko. A pokusím se vás neschodit. Ty kámo, tak to... Viděl jsi to, Marve? Já jsem to viděl, no. Jak nevě, tak jako se utočil jemně. Jemně? Ahoj, kluci. Ahoj. Kámo, ne, teď ne. Teď kdyby se uhli do toho směru, kde jsem chtěl jet, vole. Mare, já jsem to měl v plánu prvně, Mare, vidím to. Jo, předjel jsem, Mario! Jo, já jsem zastavil, abys mě schodil. Kamal, to bude dobrý, to bude v pohodě, jestli nebude malej skútr. Ne, to je ta motorka, co jsme vybírali, že? Davik si koupil pozadu, novej skútr. Dobrý, tak já mám skútr. Ty jsi vzal skútr? No jistě. Já jsem si vzal tu kaskadérskou motorku. Tak ty to máš blbý, no, já jsem tak si to vzal... Tak ty to máš na p***, no, ježíš, ne, Mori. Teda Mori. Já, to je Cuky, buď je tam klidu, je teleport. Já tě nemám co vracet. Mori, you see this? No, tam je hořejšek totiž ještě. Jo, já jsem tam předtím přistál. Ty kokos. Mori, s tím skútrem to bude pain, s tím skútrem to bude mega pain. Jo, tak to je konec, kámo. Vy už jedete, já jsem první. Ne! Já jsem první! Já jdu na skutru! Já mám totiž teď hardlejku, že jo, jsem si vzal. Kámo, s tím skutrem to nejde! Kámo, straš je. Po tom malinkém autíčku totiž máš to, že to porte nahoru a tady jsou checkpointy za sebou. Já ještě nemám to malý autíčko. Tak jak je mám srazit nahoře, vole, nijak. No ještě tam máš toho, ne? Marva, nebo ten už se portnul? Já už jsem se portl. Devíku, uhybám. Tak jdu. Pravá. Kámo, o to jak kráva, vole. Kámo, to musíme dojet. Marva, jsi za tebou! Fakt? Noči, nech toho, kámo, točíme to 35 minut, na to. Jsem portnutý, je to v pohodě. Do prčic, kámo, já mám to malý auto. Kámo, na tom skutru je to pain. Klidně to dokončí, Mori. Já jsem umřel. Neumřel, kecáš. Kámo, počuji. Já jsem dělal tady na... Tak no, Davy, dokončil jsem. Pitli, oni už dojíždějí finish a my budeme mít 30 sekund, kápeš? No, Marvex tam má skutr, takže tam bude tak za 30 sekund. Kutr. To nestíhám, já musím dojet s tím autíčkem hloupým. To je hrozně dlouhý tady ještě. Neboj, to nedojedeš ani. Davyku, jej doprava, ne, jej doprava, jej doprava. Neboj, já nejedu ani doprava, tě přeletím. Jo, pohoda, kámo, to bych mohl stihnout. I když ono jedeš tady s tím autem 2 minuty přibližně tady tu trasu hloupou, takže... Finish! Ne, počkej! Dej nám chvilku! Finish! Ne!
prosím! Jo! To je satan! Pěkně. On mě ani nenechá dojet tuhle hloupou mapu, prosím. Ty jsi debilním autem! Předtím, kdo nás nenechal taky dojet, ty vole? Davík a? Marvex, ty kus. Furt Marvex, kámo! Já si to teď zapisuju. Marvex je tam Davíku, kde jdeš, halo? Jde si kat trávu? Podle silničního značení, jak nás to učí v autoškole. Tak proč jdeš proti směru a napáhl si do auta? Oni jedu do proti směru. Debile, vole, uni. Každopádně, dámy a pánové, doufám, že se vám dnešní face to face líbilo. Pokud ano, budu mezi rádi, necháte palec a nohu, protože odběrem mě klamku, když nemáte, pokud máte, jste skvělý mrvouci. Uvidíme se ní příště a zatím, ahoj! Čus! Nikdy, ne?